Mám tady před sebou výňatek z článku 602, který se týká požívání alkoholu na veřejných místech. Pane Yorku, chcete ještě něco dodat ke svému protokolu? Ne, pane. Já myslím, že to úplně postačí. Měli jsme všichni dobrou snahu. Ano, věřím, je to vidět z vašeho dobrozdání. Pane a paní Vintnovi, uvědomujete si, že váš syn stál na pokraji velice vážného provinění? Ano, jsme si toho plně vědomi. Tento soud je hluboce přesvědčen, že jste schopni zastávat normální rodičovské povinnosti. Myslíte, že zvládnete svého syna? Ano, zajisté. Dosud jsme ho zvládli. Rodiče jsou pokaždé překvapeni, když se jejich děti dostanou na scestí. Příznaky nebezpečí jsou tady vždycky. Ale rodiče si je uvědomují příliš pozdě. Jejich soustředěnost na vlastní zájmy je počátek všeho. Mládež je nabita aktivitou. Někdy správnou, ale někdy pochybnou, která nakonec vede k jednomu místu, k soudu pro mladistvé. David se má dobře, možná až příliš dobře. Rodiče dnes často dávají dětem peníze a jiné náhražky místo sebe. Nechci omlouvat Davidovi skutky, ale myslím, že tato situace je způsobena společenskými podmínkami dneška. Je těžko najít vzor, podle kterého se má mládež chovat. Skoro bych souhlasil. Ale soud je přesvědčen, že právě dospívající mládež nutně potřebuje vedení.